zdravím kytaráky v sekci rock, hard rock a heavy metal. Co bych dneska chtěl s vámi probrat? Takže tady mám pro vás připravenou prezentaci zase stupnic nějakých. Budete se možná divit, že v metalu nebo v rocku se používají molové stupnice. Molová stupnice nám spíš něco říká o tom, že je to melodie truchlící, smutná. Ale v podstatě v thrash metalu nebo v metalu se hodně používá molová stupnice, a to především harmonická. Takže máme tři základní molové stupnice, a to je klasická zmenšená, kterou jsem předváděl v C-duru. Když se to sníží o 3 celý tóny, máme vlastně klasický mol. Pak máme harmonickou, tou se dneska budu zabývat, a která má jeden křížek. A molová melodická, která má dva křížky. Jo. Takže tady vlastně máme tu zmenšenou klasickou, tu jsem vám ukazoval, napsal jsem to teda jenom v základních tónech od basového E do C, aby to bylo jasný. Napsal jsem to do celých oktáv, protože v podstatě jde o to ukázat ty křížky. Jo. Takže tady máme ty dva křížky v té melodické. Takhle to necháme přehrát. Tady máme ten jeden křížek. V podstatě bych chtěl ukázat, že i třeba v tom metalu nebo hard rocku nebo i v popu se může používat jak nespočet akordů, tak jenom dva akordy. To znamená, v harmonii dva akordy už se dávají docela velký rozměr. Některé písničky se dají hrát i na jeden akord. Takže jsem vybral docela taky profláknutou linku, na kterou teda budeme cvičit, nebo vám předvedu, jak se dají aplikovat tady ty moly. Navíc v té lince bude se jednat o power akordy, to znamená akord s kvartovým tónem přidaným do oktávy. A bude se jednat o Ečko a Dčko, tudíž se tam může aplikovat jak durová stupnice, pentatoniky, molová, může i devítistupňová stupnice. To znamená, že jenom na ty dva akordy vám předvedu, co všechno se tam dá kouzlit s těma stupnicema a jak se dá potom i to solo dá rozvíjet na obyčejní dva akordy. Takže jdeme na to. Takže teď se podíváme na to, jaký stupnice tam volit v tom podkladu. A který tam absolutně jsou nevhodný. Nevhodná stupnice tam je, tady v tom podkladu. Nevhodná je tam absolutně E-durová. Takže nevhodná absolutně je tam Ečková nebo Edurová stupnice, která de facto má diskřížek, a my tady máme Ečko a Dčko. To znamená, my jsme nad tónem toho akordu, který tam jde v tom riffu. No. Takže která stupnice se nám tam durová bude hodit? Ta, která obsahuje Dčko. Dčko obsahuje samozřejmě A-dur.
Mohli bychom hrát tam Dčko. Dčko má dva křížky. To by se nám tam hodila taky, protože tam bude působit jako sedmička do toho Ečka. Gdurová. Nebo nám tam dělat problém Cčko. Zkusíme si to. Pro trošku otupělý uši by to tam šlo, ale moc to tam nesedí, i když se snažíme na to Dčko hrát Cčko jako sedmičku. Takže to ponechám potom na té improvizaci. Teď se podíváme na ty moly. Ten základní mol z toho C-dur, jak se říká, tři tóny dolů. Máme A malej mol. A z toho E-duru, jak se to tam ukázal v těch notách, to je klasický mol. Šel by tam hrát. Už jsme zjistili, že to Cčko nám tam dělá problémy. A co harmonický? Máme tady přiznávku E-durový stupnice, nebo E-duru. To by nám tam možná mohla v kombinaci s Cčkem fungovat. Pak máme harmonický mol, taky melodický, to se taky říká cikánský. Tady ta kvarta E, Fis, Gis a A de facto patří do E-duru a tohle je to klasická melodický postup do A-molu, do Ačka. Klasicky cikánský melodie. Však by tam možná taky praktikovat za jistých okolností. Takže se teď podíváme na tu E-durovou stupnici, jak tam teda na tu A-durovou, jak tam bude sedět.
Takže Ádorová tam sedí. Zkoušel jsem tady i A-blues pentatoniku. Jak tam seděla, můžete posoudit sami. Ještě teda zkusím jednou tu A-majorovou pentatoniku, bluesovou. Třeba tam sedí, ale... To Trista moc nedělá dobrotu. Teď se podíváme na tu... Na tu harmonickou, jak nám tam bude sedět. Jak se říká, používá se hodně v metalu nebo v thrashi. Myslím si, že tam sedí jak prdel na hrnec a teď to zkusíme trošku zkombinovat, jak ty durové stupnice, tak tu harmonickou a trošku tu skladbu rozveselit, jak to bude vypadat. Tady dřív asi začnu tím A-durem a pak půjdu do té molové stupnice, jak to bude vypadat. We'll be right back.
Jak to vypadá, když se to začne kombinovat? Jasně bylo slyšet, že když se zkombinují ty dury, když se ten dur sníží na ten mol, takže tohle zní líp. Takže zkusíme ještě si arpeggia. Takže si myslím, že to pro dnešek stačí.
jsme tři základní murový stupně si probrali a co se tam dá jinýho zahrát, jaký durový stupnice. Takže jsme přišli na tři durový stupnice a to je A-dur, G-dur a D-dur. E-dur se tam absolutně nehodí. A major bluesová s trochou citu se tam dá taky vyhrávat. A to asi všechno. Ať to video zase není dlouhý a někdy příště.